Redakce Motorkáři.cz strašně ráda navštěvuje lidi, kteří něco umí a firmy, které produkují věci, které putují nejen do České republiky, ale do celého světa. My jsme jenom kousíček od brněnského okruhu a navštívíme firmu RP Tuning, která se zabývá výfuky a výfukovými systémy především na závodní motorky a jedno jestli na offroadové nebo silniční. Pojďme na návštěvu, pojďme se podívat, jak to tady funguje. Ahoj Roberte. Nazdar Vláďo, já tě vítám, rád tě u nás vidím. Ahoj, jak se máš? Díky moc, paráda, co ty? Tady tohle to je vlastně tvoje království, tamhle vidím logo RP od roku 1997, to už je nějaký ten pátek, kdy se věnuješ výfukům. Vláďo, letí to, oficiálně jsem firmu založil v roce 1997, takže za chvíličku už to bude 30 let, ale výfuku už jsem vyráběl i předtím, takže si myslím, že už to je vyloženě, že těch 30 let už to určitě asi bude. No. Takže takhle strašně moc zkušeností a to je asi to nejvíc, co člověk může mít, zkušenosti. Pořád, když je co vyvíjet, pořád přemýšlet o inovacích a skvělí lidi tady v dílně. Jo, to je základ, jako dobrá partie, dobří zaměstnanci, to je, bych řekl, úplně základ každé firmy a jak mi říkal jeden můj kamarád, se špatnýma zaměstnancama budeš mít jenom špatný výsledky a s dobrýma zaměstnancama budeš mít výborné výsledky. Tak se na to pojďme podívat, pojď nám ukázat, kde se to vyvíjí, kde se to peče a kde vlastně tyhle ty trubky, které přidávají výkon a motorky dělají motorkama, vznikají. Jdeme na to, pojďte dále. Roberte, to je nádhera. Kam jsme to přišli? Kde se zrovna nacházíme? Tak toto je prostě moje taková uvítací místnost pro zákazníky, kde máme vystaveny vlastně naše produkty, co děláme, na to, aby jsme jim to mohli ukázat. A zde v podstatě taky vlastně přejímám nové motorky, když přiveze zákazník nový model motocyklu, například tady tu Ducati Panigale V4, ten nový model. A v podstatě ta motorka je tady za tím účelem, vlastně, aby jsme na to udělali otevřený racingový systém, který se dá používat a který je nutný, bych řekl, na motocyklu pro okruhové použití. Jo? A základ toho je všeho v podstatě udělat ten originální výfuk s tím katalyzátorem, s tím obrovským tlumičem, který při okruhovém použití vlastně je nevhodný vzhledem k tomu, že ta motorka se s tím strašně moc zahřívá a přehřívá se, je to těžké a jako každý motorkář chce mít samozřejmě co maximální nárůst výkonu a kroutícího momentu a samozřejmě i pěkný zvuk. Takže proto je to tady ta motorka. Roberte, jdou opravdu lidi jenom za tím výkonem nebo chtějí po tobě, aby byl lepší průběh výkonu? Tak dívej, každý vlastně závodník nebo jezdec, který jezdí na okruhu, chce samozřejmě co nejlepší výkon a průběh výkonu, takže náš cíl je prostě navrhnout takový výfukový systém a motorku a i potom samozřejmě naladit tak, aby ta motorka měla co nejlepší nárůst výkonu a průběh kroutícího momentu. A v neposlední řadě v dnešní době čím dál takový nejzávažnější téma je samozřejmě dodržení hlukových limitů, což je čím dál horší a horší, zejména na zahraničních okruzích. U nás se to zatím ještě tak úplně netýká, třeba Brna, který tady máme za rohem naštěstí, ale jinak, když pojedeš na západ, začíná to u Mostu, nebo potom Sachsenring, vzdálenější okruhy Assen, tak tam, nebo všechny francouzské okruhy, tak tam je to poměrně hodně tvrdé. Roberte, teď jsme se dostali na brzdu, vidím tady motorku, která už je připravená na odbrždění, ale zároveň tady vidím počítač a vidím, že se tady řeší nějaký návrh, něco, co asi souvisí s vývojem výfukového systému. Tak prosím tě, popiš nám, co tady v té místnosti, která je hlavně o té brzdě, se ještě děje. Jo, tak tady v podstatě tady máme vlastně novou Yamahu R9, vlastně, na kterou chystáme teďka nový výfukový systém a v podstatě, co potřebujeme vždycky pro výrobu toho prvního systému, tak je nakreslení různých vlastně přírub třeba do hlavy válce, držáky na rám a tady si to v podstatě zkreslíme potom a v podstatě posíláme vlastně výkresy na laser, kde si to necháváme vypálit. Takže máš svoje dodavatele, kteří ti přesně tady s tím pomáhají, ty uděláš výkres, který teď můžeme vidět na monitoru a
potom za pár dnů máš hotový výrobek, který použiješ, zkoušíš a zjišťuješ, jestli je to pravý, případně ještě upravuješ. Tak. Vzhledem vlastně k tomu, že ta naše výroba je vlastně kusová nebo malosériová, tak nemáme vlastně některé technologie a už se tady spolupracujeme s několika firmami v našem okolí, kteří nám třeba například vyrábí věci na laseru nebo na CNC frézách, případně karbonové díly. Takže tady si to vlastně všechno nakreslíme a rozešleme výkresy a potom už si jenom vyzvedáváme hotové výrobky. To je super. A tady to kompletujeme teda. Nemůžeme být takový na všechno specialisti, proto si myslím, že je dobrý vlastně takhle spolupracovat s odborníkama, kteří jsou tady v našem blízkém okolí a říkám ještě jednou, vzhledem k tomu vlastně k ty naší malosériové a kusové výroby se nám nevyplatí třeba například vlastní CNC frézy, a nebo třeba ten laser a je pro nás daleko jednodušší a rychlejší to si to namalovat a nechat si to vypálit. Roberte, když se podíváme třeba na tuhletu R9, tak je mi jasný, že když vyrobíš prototyp výfuku, že hned není dobrý na první dobrou, jak se říká, a je tam několik mezifází, několik meziproduktů, který vyrobíte, odbrzdíte a zjistíte, jestli už to funguje, nefunguje. Jak třeba je průměr, že to všechno klape a než se dostaneš k tomu finálnímu výfukovému systému, kolik toho vyrobíš a kolik času na tom strávíte? No, to je složitá otázka, protože každá motorka nám vezme rozdílně času. Ono záleží třeba, jestli je to takováhle třeba Yamaha R9, která z mého pohledu bude poměrně jednoduchá. Je to řadový tříválec, anebo naopak ta Ducati Panigale, kterou jsem ti ukazoval před chviličkou. Řádově tak odhaduji vývoj prvního kusu kolem tak 50 hodin, potom je výroba přípravků, výkresové dokumentace, dalších i odhadem 50 hodin minimálně. No a potom je to o tom, prostě pokud ten výfukový systém prostě se nám, řekněme, podaří vyrobit v uvozovkách jako na poprvé a splňuje to ty požadavky, anebo je tam prostě potom nutný udělat nějaké úpravy. Jo? Je to fakt těžko říct, je to prostě kus od kusu, bych řekl. Nedá se to úplně zprůměrovat. Dá se to trefit na první dobrou nebo ne? Troufnu si tvrdit už po našich 30 letých zkušenostích, že téměř u některých motocyklů ano. Hezky, tak to klobouk dolů teda. Jo, děkuju, trvalo to 30 let tady tohleto. Jo, ale samozřejmě ty začátky byly někdy před těma 20-30 letama, bylo to pokus omyl chvílema a přiznám se, že jsme se kolikrát spálili, ale to jsou věci, prostě, které člověka posouvá dál a pak se dostane do takové fáze, že si to dokáže troufnout to udělat i na poprvé. A řešíte délku, průměry, zahnutí, vedení? Určitě je to o průměrech, o délce výfukového potrubí, o tlumičích. Těch faktorů je tam prostě fakt několik. Jo. Tam už i záleží na tom, prostě, kde ta lambda je třeba umístěná. Jo. Fakt je to už je hodně moc detailů tady takový. Jo, tak dřív to bylo tam hlavně, aby to řvalo, že jo, ale to už je dávno pryč. Dneska je to všechno sport, všechno se měří, všechno jsou to výkony a ty potřebuješ, jak jsi říkal, výkon, průběh výkonu, nižší váhu a životnost. Přesně tak. Životnost, to je taky důležitá věc, co zmínil životnost. My třeba ti řeknu na rovinu, vyrábíme výfukové systémy pouze, nebo z drtivé většiny z nerezových materiálů. A je to z jednoho prostého důvodu. Materiál titan určitě taky znáš, víš to, jak to pěkně vypadá, je to krásně modrý, když to zabarví, když to vemeš do ruky, tak je to lehoučky, ale tím si troufnu tvrdit, asi to hezky končí a potom jsou tam prostě s tím takový ty negativní věci a první asi negativní věc je to, že to prostě titan, krátká životnost, díky vibracím to praská.